Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího dílu z mý série Kopíruju Pašu. Paša je světový freerunner, největší borec, kreativec, vymýšlí furt nový triky pro celý svět. Sideflip je takovej šický frontflip, jak říká Paša. Je to v podstatě salto bokem. Když to umíte fronta, děláte sajda. Většinou to tak je. A já doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, dávejte lajky. Pište do komentáře, jaký další triky byste chtěli vidět 10 způsoby. A já to nebudu protahovat a jdem na první způsob. Aha. Pokud se chcete cítit jako hvězda, tak je to něco pro vás. Všechny pařáty, všechny hnáty, co máte na těle od sebe. OK, bez komentáře jdu znovu. Já se u toho necítím jako Paša a to je blbě. Já nevím. Jo, je to v pohodě. Je to ono? Jo. Já jsem nespokojený, mně se to samotnému prostě nelíbí. Jdeme na dvojku. Jo. Zase ruce úplně vzadu. Tak. Jdeme na to. Tak co lidi, bylo to ono nebo ne? Já vím, že ne. Já to tam prostě víc nenarvu, no a mě to tam nedovolí dát ty ručičky, nedá se to. To je trapný, Pašo. To je všechno? On tam použil ruku, lidi, tu ortézu mám na ruce proto, že mám úplně v háji z těch pádů na snowboardu, na kterým se učím, šlachy v zápěstí, mám je v háji. To bolí. Počkej, ale ještě si měl udělat jabáka potom. Ježišmarja. Tada, co tam je dál? Myslek, ne, ježiš, to je tohle, ta hovadina. To snad ne. I on se rozsekal. Běžíte, máte odrazovou levou nohu, běží, ale on se neodrazí z levý nohy, ale z pravý nohy a tou levou kopne jenom. Tak jdem na to. Něco takového by to mohlo být. Dáme once more. Asi jo? Jo. Jo? Jo. Jo. Ještě, tohle mě bavilo. Ještě. To bývá hrozně snadně, jak to děláš. Ježíš, co to je? On si chytne nohu? Tak. On si chytne levou nohu a chodí na pravou. Už to chápu, když se chytneš tady, tak tě to jakoby brzdí vzadu. Jo, hodně zajímavý, hodně těžký. Já to stíhám těsně před dopadem udělat ten pohyb, ale on ho udělá ve vzduchu ještě. Jdem znovu, o tom je parkour, pořád dokolo. No, to je fakt těžký, kámo. To je vyčerpává hlavně. Je tam ten trik, ale on ho víc protáhne. Já se nechci zlomit záda u toho, takže jdeme dál a tenhle ten trik podle mě jsem nedal tak, jak bych chtěl. Napište mi do komentáře, jestli jste spokojený se šestkou nebo ne. Jo. Takže před dopadem hodit 180. Tak to bylo 0. Tohle bylo 0 stupňů. To je 90. Mhm. A víc mi tam nějak nejde. Tak, takhle se postupně roztáčí. Tak. Jako motor letadla. A ruce k sobě. Pomalu. Jo. A rychle. Jo.
Tak já se pokouším teď o 360, ale to nemám šanci ustát, protože nejsem zpevněný. Pan svalstvo se... není zpevněný. No. No. Aha. Já to neustojím. To bych chtěl víc na rovině, podle mě. Já se bojím té vejšky. Jo, už vím. Nepůjdu to. Já už dělám automaticky 3-6, jo, já neumím udělat jen to 180. Já to nezastavím dřív, jakoby. Takže musím 3-6 ustát. Mně přišlo, že mi křupnul kotník, ale dobrý. Mně křupnul totiž jenom nárt. Já to nerozrotuju dneska, lidi, já se omlouvám, prostě tohle je fail a je to kvůli tomu, jak jsme předtím dělali tyhle triky. Tak jsem se všude stabilizoval a teď ty rotace na druhou stranu mi prostě nejdou. Já všechny rotace hážu sem, ale sideflip je na druhou. Samý výmluvy, ale je to fakt. Ještě kousek. Dobrý, tohle mi stačí dneska. On je v kliku. Co? Ale víš, že v pravidlech parkouru je, že se ruka nikdy nepokládá na prsty. Jo, je to tam, lidi, tohle nedělejte. To je prostě jen proto, že jsem se strašně chtěl zase zaskákat a natočit pro vás nějaký parkour, tak jsem se rozhodl. Ale zatím je to v pohodě. Nesmím padat na snowboardu. Máme to! Máme to! Hodně rychle. Tak, co tam je dál? Ježíš, zase ten jeho blbeček. Cheatovaná záležitost. Jo, to je ono. Jo, je to ono. Tak desítka rychle, ještě. Ještě rychle poslední. On nezná jméno, Ježíš, ne. On má totiž elastický triko. A já... Co jsi dělal? Kámo. OK, lidi, máme 10 za sebou, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky o 106, dolů do komentáře napište, jaký další videa parkourový byste ode mě chtěli. Já se s váma loučím, už nás vyhazují z tělocvičny. Pozdravujte mámu, vidíme se společně u dalších videí. Ahoj.